Proč se o vazbách vůbec bavit? Jde o to, že všechny stavební konstrukce se skládají z různých těles, ať už to jsou zdi, pilíře, nosníky, skořepiny a tak dále. A tyhle ty tělesa jsou vzájemně propojena. Těmto spojením říkáme vazby a v tomto videu se podíváme na jejich typy a jak s nimi ve stavební mechanice pracovat. Pro účely stavební mechaniky počítáme s tím, že tato tělesa jsou tuhá. To znamená, že se vlivem zatížení nedeformují. V realitě to sice není pravda, ale tím už se bude zabývat pružnost pevnost. Vypočty, které budeme provádět ve stavební mechanice u vaze, tenhle ten předpoklad nijak neovlivní. Když se vrátíme k těm tělesům, tak když není k ničemu vázané, tak se může v prostoru volně pohybovat. Způsoby, kterými se může pohybovat, nazýváme stupně volnosti. Prakticky se můžeme setkat s několika vypočtovými modely takovýchto těles. Hmotný bod v rovině je model tělesa, kdy uvažujeme, že toto těleso nemá nějak podstatné rozměry, takže si ho můžeme představit jako bod a je v rovině. Jasně, není to úplně lehce představitelné, ale tohleto se používá třeba v situaci u téhleté mostní příhradové konstrukce a třeba tady u spoje těch prutů. Jo, když budeme brát tu přední část, tak si můžeme říct, že je rovina, a v tomto místě se setkává hned několik prutů. Takovýhle bod může dělat de facto jen dva pohyby. Může se pohybovat nahoru a dolů a doprava a doleva. Protože nemá žádné rozměry, tak rotace u něj nedává moc smysl. Takže můžeme prohlásit, že takovéto těleso má dva stupně volnosti. Dva typy nezávislých pohybů. Motný bod v prostoru je stejná situace jako před chvílí. Máme tedy těleso se zanedbatelnými rozměry, ale ta situace už není roviná, ale prostorová. Což si můžeme představit třeba jako spoj v tomto místě, kde z něj vychází tři pruty, ale tyto pruty už nejsou v jedné rovině. Takovéhle těleso může vykonávat už tři typy pohybů. Nahoru a dolů, doprava doleva a dopředu dozadu. Zase, protože má minimální rozměry, tak kdyby rotovalo, tak to ani nejde poznat. Takže tento vypočtový model už má 3 stupně volnosti. Vypočtový model, se kterým se budeme setkávat asi nejčastěji, je tuhá deska v rovině. A i když ten název má v sobě slovo deska, nemusí jít nutně o desku nebo nějaké ploché těleso. Obecně se tím myslí prostě těleso, které je v rovině. Takto se budeme moct dívat na tento prut a tento prut. Protože ostatní prutová tělesa s těmito leží v jedné rovině. A to, co by se dělo tady v té ano, v tom bočním směru, by mi nějak neovlivňovalo tato tělesa. Těleso v rovině může konat tři typy pohybu. Může se pohybovat Posovným pohybem v jednom směru, v druhém směru, a tady už nově může i rotovat, může se otáčet. Pokud máme těleso v rovině, tak má tedy 3 stupně volnosti. V úplně nejobecnějším případě, kdy nemůžeme aplikovat žádné zjednodušení, se na těleso v prostoru musíme dívat tak, že má 6 stupňů volnosti, protože těleso v prostoru se může. Pohybovat posuvným pohybem nahoru-dolů, dopředu-dozadu a doprava-doleva, a zároveň může rotovat kolem tří os. Jo, může se otáčet kolem vodorovné, svislé a předozadní osy. Tím pádem těleso v prostoru má 6 stupňů volnosti. Proč jsme se ale tohleto martyrium se stupní volnosti museli vůbec procházet? Když totiž dvě tělesa spojíte vazbou, tak zamezíte určitému pohybu. To dává celkem smysl. Pokud bych si vzal libovolný z prutů této konstrukce a pokusil se do něj nějak tlačit, pokusil se s ním pohnout, tak tím, že tyto pruty jsou vázány, tak já s nimi nepohnu. A vazby tyto pruty udrží v klidu proto, že vytvoří odpovídající počet reakčních sil a momentů vůči tomu, čím se já snažím na toto těleso působit. Modely těles a stupně volnosti už tedy chápeme a můžeme se přesunout na samotné typy vazeb. A začneme kivným prutem. Kivný prut je vždycky tenké těleso, které je na obou dvou koncích uchyceno v rotační vazbě, v nějakém kloubu. Kdybychom si odmysleli, že toto obdelníkové těleso je vázané těmito dvěma pruty, tak při soustředění pouze na jeden zjistíme, že tento typ vazby omezuje toto vázané těleso pouze v jednom směru. Odebírá mu pouze jeden stupeň volnosti, zbývají stále dva směry, tedy otáčení a svislý pohyb, kterými by se toto těleso ještě mohlo dále pohybovat. Z toho nám vyplývá, že vazba kivným prutem, nebo této vazbe taky můžeme říkat stojka, táhlo nebo vzpěra, tak tento typ vazby Odebírá jeden stupeň volnosti ve směru toho prutu. Tím pádem zde vzniká jeden reakční účinek, a to je síla ve směru osy toho prutu. Jo, v žádném jiném směru tady reakční účinek vznikat nemůže. Dobrý příklad kivného prutu je tady tato konstrukce. Vidíme, že u tohoto mostu máme několik tyčí. A když se podíváme třeba na tady tuto, tak vidíme, jak je v obou dvou koncích přichycena v kloubu. Jo, takže tady tato tyč může přenášet pouze zatížení ve směru své osy. Dalším typem vazby, ke kterému se dostáváme, je posuvný kloub, nebo také jinak řečeno podpora. Můžeme vzít třeba tento jednoduchý příklad, kdy máme nosník položený na dvou podporách. Je to jenom různý způsob zakreslení, v principu jde o to samé. Tady vlastně máme naznačený kloub, který ale oproti této situaci není pevně spojen se zemí. Je tady určitá mezera a tím pádem je tu naznačeno, že v té vazbě může docházet k posuvu zprava doleva. Tady toto zakreslení, tady jenom vidíme vlastně nějakou podporu, nějaký bodový kontakt, žádný kloub, ale v funkci to má stejnou. Tento nosník se kolem těchto vazeb může jednak natáčet a může se pohybovat zprava doleva. Každopádně nemůže projít skrz tyto vazby, tím pádem je zde odebírán jeden stupeň volnosti, stejně jako u těch kivných prutů, tím pádem zde vzniká jeden reakční účinek. A to zrovna v tom směru, ve kterém jsme ten stupeň volnosti odebrali. To znamená tady tento svislý. Pokud by nás zajímalo, jak taková vazba vypadá v reálu, tak tady máme mostní podporu, je to realizováno ložiskem a kdybychom se na tento most dívali jako na 2D úlohu, tak tady v tomto bodovém kontaktu je možný pohyb zprava doleva a natáčení. Provedeme drobnou změnu na vazbě B a dostaneme se k vysvětlování pevného kloubu, což je velmi častá vazba a budeme se s ní pravidelně setkávat. Jedná se o spojení kloubem nebo čepem, které je pevné. To znamená, že tady tento kloub je pevně spojený se zemí. Tím pádem trám, který je v tomto kloubu uchycen, nemůže cestovat zprava do leva. Jo? tenhle ten stupeň volnosti je mu odebrán. Obecně u pevných kloubů v rovině platí, že jsou odebrány dva stupně volnosti. Díky této vazbě se těleso nemůže pohybovat svisle, ani vodorovně. Jo, takže jsou mu odebrány dva stupně volnosti. No a díky těmto dvěma odebraným stupňům volnosti v této vazbě musí vznikat reakční účinky, které těmto pohybům zabraňují. Tak, a tady už máme dvě síly v jednom bodě, jsou kolmé a to značení tady většinou probíhá tak, že máme index, který popisuje bod, no a protože už jsou Tady síly dvě v jednom bodě, tak musíme rozlišovat směr. Takže svisly bude z a vodorovny bude x. Detail pevného kloubu můžeme vidět na této konstrukci. Je to nějaká tyč uchycená v čepu a celkem dobře chápeme, že kolem tohoto čepu můžeme s touto tyčí pouze otáčet. Jo, tím pádem nemůžeme s ní ani doprava doleva, ani nahoru dolů. Poslední typ vazby, kterým se budeme zaobírat, je vetknutí. Tato vazba už zabraňuje úplně všem typům pohybu. A mám tady nakreslenou nějakou tyč, ale může to být třeba nosník, sloup, cokoliv. A třeba do země nebo do zbytku konstrukce je to těleso pevně zapuštěno. Můžu si to představit jako nějaký svár, nebo je zalito betonem. Prostě je to typ vazby, který v tomto místě zabraňuje všem pohybům. To znamená, vetknutí v rovině odebírá 3 stupně volnosti, to znamená, že zde musí vznikat síla, která brání svislému pohybu. Tu si označíme jako R -A Z. Potom zde musí vznikat síla, která brání vodorovnému pohybu. To bude R a -X. A prvně se zde setkáváme i s reakčním momentem. Jo, to bude třeba M a. Ten moment je tady důležitý, protože když na ten sloup jakkoliv zatlačím, tak potřebuji mít zajištěno, že v tomto místě nebude docházet k žádnému natáčení. V reálu ta vetknutí můžou například vypadat takto, když se podíváme na spotky těch mostních pilířů a na jejich uchycení v zemi. Jo, zde není možné, aby se ty pilíře jakkoliv natáčely nebo pohybovaly. Existují ještě další vazby, obzvláště v prostoru, ale pro naše účely toto bude stačit. Já vám děkuji za pozornost a v dalším videu si ukážeme, jak u daných uložení těles vypočítat velikosti těchto reakčních účinků.